Po nějaký době jsme tady zpátky s pořadem Na štandu a hostem 13. dílu je Víťa Valcl, vynikající lezec a dalo by se říci dobrodruh, který rád poznává svět a různé netradiční záležitosti. Tak obvykle to zazvemem od začátku. Víťo, tvý dětský zážitky a první kontakty se skálou začaly už v rodině nějak, nějakým způsobem se to odpíchlo. No, já pocházím z malé vesničky Teplice nad Metují. A tam život dřív fungoval tak, že tam bylo fotbalové hřiště, tak jsem hrál fotbal, bylo tam kluziště, tak jsem hrál hokej, byla tam sjezdovka, tak jsem lyžoval, byl tam šachový oddíl, tak jsem hrál šachy. To je takový výkonnostní sport, vyloženě, viď? Pingpongový oddíl pingpong, byla tam řeka, tak jsem chytal ryby, no. A bylo tam hodně stromů, tak jsme lezli po stromech a byly tam taky skalky v lese, takže můj první kontakt vlastně se skálou byl přímo v dětství, kdy jsme někde s kamarádama na nějakou skalku vylezli, z druhé strany zase sešli. A takový opravdový lezení nastalo, když můj táta, který taky lezel, mě vzal do skál, nebo jsem s ním chodil do skál a jednou mě řekl, že si s ním něco můžu vylíst. Tak jsme lezli první skálu, si pamatuju, bylo 3 sedla na baště v Teplických skalách a ten výstup nahoru byla nějaká 3, 4, to bylo v pohodě, ale potom horší bylo se dostat dolů, protože tenkrát, když já jsem začínal vlastně, nebo tohle, když jsme lezli, jak to byl právě k lezení, ještě to se navazovalo na lano, nebyly sedáky, ani prsní úvazky ještě nebyly a slaňoval se dolů normálně dilfrovým sedem, takže se musel do toho lana zamotat a tohle, když táta teda jsem se takhle do toho lana zamotal, tak zjistil, že bych třeba z toho mohl vypadnout. A jiný lano tam nebylo tenkrát, takže mě navázal normálně na vůdcovský úzel a spustil mě jak pytel brambor. No, jsem se trošku dusil, takže to byl můj první zážitek z opravdového lezení, že jsem vylez na skálu s krabičkou. Jo, a to ti bylo třeba 10 roků. Jo? To mě bylo 10, zhruba 10 let. No. Potom ještě, jak jsem byl v tom lyžařském oddíle, tak tam vedoucí toho lyžařského oddílu byl taky hroze teplický. A ten, občas jsme měli nějaké soustředění, tak jsme s ním vylezli na nějaké skály. Takže tohle byly moje první kontakty s lezením. A chytlo tě to od začátku? Chytlo? Nebo jsi říkal, jako, že tohle není pro tebe, protože to mě přijde dost děsivý zážitek někde jako 10 letý, kolika, 35-kilový kluk, takhle se spouštět. Ne, přišlo mě to hnedka super, takový dobrodružství, skvělý, takže samozřejmě to hned chytlo, akorát já bych lez hned, ale nebylo tenkrát žádný vybavení. Měli jsme lano, nebylo nic, lezečky, karabiny. Takže tam nějaký období jsem tak jako spíš takhle jsme popolejzali a někdy kolem, když mě byla třeba 13, 14, tak jsme s kamarádama, spolužákama začali vyrážet na křižák a tak jsme vždycky obcházeli nějaký skály a hlavně nás zajímalo, jak se dostaneme dolů, protože všecko, co jsme vylezli, jak jsme museli slejzat dolů, takže to bylo taky velký dobrodružství. Potom jsme pokročili a měli jsme už jednu malou hasičskou karabinu, jednu velikou, německý drát červený a modrý a prádelní šňůru, asi 15-metrový horolezecký lano. Takže s tímhle vybavením jsme pak zdolávali různé skály a tak jsme se učili vlastně líst. A jednou si pamatuju, že nás dokonce museli sundat horolezci, že jsme někam vylezli a nemohli jsme se vstát dolů, takže jsme volali o pomoc a tam se nás pak ujali nějaký teplický horolezci a ty nás něco pak taky ještě naučili přímo tím lezením a tak, no, byl můj úplný začátek. Takže jsme teďka to, o čem zhovořil ty posledních pár let, to jsme v půlce 70. let. A vzpomněl bys na konkrétní figury, kdo byli ty o půl generaci starší, nějaký lidi, ke kterým jste třeba, nechci říct, zhlíželi, ale nějakým způsobem jste se inspirovali, nebo jste chtěli být jako oni určitě, že jo, v tomhle věku. No, tak tenkrát třeba v Adržbachu byly ikony Standa Lukavský, Cikán a Petr Moce, který tam dělali úžasné cesty. A taková postava adržbachská byly třeba Míra Šmíd, kterým jsem pak taky lezl. Ten byl všude se všema. Míra. Všude se všema. To byl takový dobrý showman a to mu se líbilo, čím šlo víc o život, tak tím to bylo lepší samozřejmě pro něj. A tak jsme s ním lezli a
vlastně takhle jsme s klukama začínali, lezli jsme třeba trojky, čtyřky, teda to bylo ještě bez toho míry, to jsme sami a někde jsme se hlemzali úzkým komínem širokým, úzký spáry široký a lezli jsme trojky, když jsme pak čtyřky, pětky, šestky a takhle jsme se propracovali k těžší obtížnosti. No já jsem vždycky domů chodil, jsme se učili spáry od krve celé. Máma vždycky spráskala ruce a říkala, kluku, ty zase vypadáš, protože já měl samozřejmě kolena, že jo, ruce, lokty, kotníky, někdy i v obličej, nos, jak jsme si pomáhali hlavou samozřejmě. Takže takže takhle jsme se propracovávali čím dál k těžší obtížnosti. A padali jste v tu dobu. Pamatuješ si třeba na svůj první pád, nějaký vážnější? Už teda předpokládám, že když jste těch úplných začátkách, to byly víceméně free solo, ne, že jo, v tomhle období se ještě skoro vůbec nepadalo, protože ještě vlastně byl navázaný buď to přímo na lano, nebo na prsní úvazek, sedáky začaly až později. Mm-hmm. Takže tyhle všechny cesty jsme lezli, ještě si myslím, možná jsme měli prsák maximálně, sedáky ještě nebyly. No. Jasný, a tvůj první pád, vzpomeneš? Když takhle zašátráš v paměti, kde, kdy? Tak těch pádů bylo pak samozřejmě hodně, ale který byl úplně první, to si takhle nevzpomínám. Jako v pozdější době si vzpomenu na nějaký pády, třeba když se takhle na to ptáš, tak třeba na Jitřenku v Adržbachu vede cesta Moře chytu od Petra Mocka. Mm-hmm. Obtížnost může být, nevím, 8C možná, tak prvnímu kruhu jsou ty chyty asi 3, jenom tam vždycky musíš chytit římsu, rovnou se do ní postavit. A já jsem lez tenkrát k druhému kruhu a ulomil jsem na nějaký sokolíček, tak jsem asi letěl asi metr nad zem, 15 metrů, možná víc, nevím. Takže tenhle pád si pamatuju, ten mám dokonce i vyfocený, tam byl kamarád naproti na skále, mě vyfotil, tak to ti pak můžu ukázat, tu fotku. Jo, tak snad ty vyhrabem a teďka možná i tam běží pod tím povídáním. Ale to už bylo se sedákem, no. To už bylo se sedákem a to už jste teda lezli, to jste se vypracovali, naučili a už jste lezli tyhle vážnější cesty. No. To už bylo překlasifikovaný, ne, v tu dobu? Ne. Nebo to ještě byly 7Cčka všechno? To bylo nejtěžší cesty, byly 7C a potom bylo ještě 7C extrémní výstup. To byla třeba cesta Biogenes na koráb, nebo muší spára na lahvičky Ingoustu, nebo cesta slunečního svitu, nebo jak se to jmenuje, Milencovi záda na Milence. A to extrémní výstup znamenalo, že si buď to tam mohl spadnout 20 metrů třeba, když ti ujela noha, nebo ti došla síla, nebo nevím, vypadlo si ze spáry, a nebo jsi mohl spadnout rovnou na zem a zabít se třeba. No. A to jste lezli jako na 18letý už? Nebo... No, to jsme lezli třeba 17, 18, už jsme lezli tyhle cesty. Protože to, co jsi jmenoval, to jsou jako 8Cčka, něco snad i 9ky, ne? Dneska, no, to jsme lezli, já si vzpomínám, že třeba jsme se vypracovali, že už jsme pak lezli 7ky a první 7B, když jsme se odvážili, tak jsme si vybrali hranu pádu na Gilotinu, velkou věž v Adržbachu. Hmm. A to vím, že dneska možná, když to lezeš je 9, možná. To je impozantní záležitost. Takže jsme to tenkrát nějak vybojovali a přišlo nám 7B, že už to je sakra těžký teda. takže to byla moje zkušenost první se 7B. No. Mm-hmm. A to už jsme lezli ale se sedákem, myslím, tenkrát. Mm-hmm. No. Dobře, abychom nezůstali jenom u těch čísel a tohle. Jako, když, co se ti tak u toho honilo hlavou, nebo možná to je špatně položená otázka, nebo nějak... Víš, jako připouštěl jsi někdy, že se něco teda stane, nebo jsi to jako jel na výkon nebo dobrodružství? Víš, mě vždycky fascinuje, jak dneska hodně lidi jedou po tom výkonu, že jo, ale je to jinak, že jo, protože zase, ale na tom písku taky furt je to takový. Bylo takový dobrodružství, ale nic jiného jsem neznal, takže jsi to bral, že to tak normálně běží a to k tomu patřilo, no, že jsi musel někde se vybát a to dneska se samozřejmě z toho lezení ztrácí, to málo kdo už je ochotný tyhle cesty líst. Co dřív byly, co jsou nebezpečný, takže to pak šlo k tomu sportovnímu lezení samozřejmě. Ale ještě teda řekněme v tuhle dobu, když si to tak počítám v tý, koncem 70. let, pamatuješ na nějakou blbou zkušenost, že tam prostě někdo se strašně nějak potlouk nebo něco, nebo všechno to bylo tak jako no, v klidu? No podivu to vždycky nějak dobře dopadlo, no. Možná si někdo zlámal nohu třeba, ale nějaký úrazy, velkně zlámaný žebra možná. No pohoda prostě. Ale nikdo se nezabil a... Jasný. Žádný vážný úrazy si nevzpomínám. Takže jste šli... Lámaný kotníky, takže dobrý, no. A jak jsi se ptal na tu klasifikaci, tak no. My jsme potom, samozřejmě v Adržbachu bylo nejtěžší 7C a dozvěděli jsme se, že v Německu, v Sasku,
že už tam jsou cesty 8B, 8C, tenkrát Arnold začal dělat ty devítky, tak jsme jednou jeli s mým bráchou a s Tomášem Čadou, s kterým jsem potom taky začal jíst, to byl náchodský lezec, tak jsme jeli do Německa to vyzkoušet, jak to tam ty 8Bčka, jak jsou těžký. No. Tak já si vzpomínám, tenkrát jsme vyrazili, já měl motorku a my jsme byli tři brácha, Tomáš a já, tak jsme jeli tři na jedné motorce, že jsme vždycky ve dvou někde popojeli. A potom jsem se vrátil zase pro druhý a takhle ten třeba stopoval, někam dojel nebo nás předjel, takže tak i ta cesta byla. Počkej, ono z Ádru do Saska to není úplně nejblíž, ne? Daleko, no, 200 kilometrů, takže jsme to jeli celý den, třeba tam, tam dostali. Jeli, přelezli jste si tam dvě, tři cesty a jeli jste zpátky. No, tam jsme si vyzkoušeli, jenkrát jsme vylezli 8B, C možná. Ale zjistili jsme, že ty cesty v Adršbachu jsou třeba těžší než jasně. tyhle, takže jsme zjistili. A ona se ta klasifikace pak otevřela. Jasně, v tu dobu se to otevřelo. Ale tenkrát bylo nejtěžší 7C extrémní výstup. No, Takže před tímhle výpadem do Saska jste se striktně drželi regionu jako svého kopita. No, lezli jsme, protože ono tenkrát to bylo za komunismu, to se nikam ani cestovat nedalo. To se dalo jezdit akorát do východního Německa. Možná ne, ale to bylo celý. Tou dobou některý chlapíci přejížděli taky zrovna na motorce, nevím, napadá mě Karel Bělina, který jezdil víceméně po celé republice, po těch oblastech, ale vy jste spíš se drželi v Ádru a v Teplicích. Vzpomínám si, že jsme byli v Českém ráji v Prachově, na Hrubý skále, Suchý skály, tam jsme jezdili. Jo, takže... Panťák, takže tady jo. No, to je kousek, že jo, to nabízí. To je kousek, pak jsme jezdili do toho východního Německa, do Saska. A z tyhle cesty jsme se tenkrát stavili v Labáku, takže jsme lezli i v Labáku. Tenkrát jsme tam potkali Jindru Hudečka, ten tomu bylo tenkrát snad 15. Tak to bylo moje první setkání. No jo, že Jindra je vlastně teda o tři roky jste s Jindrou. Dva, tři roky mladší. Jasně, takže jste tenhle ten. A určitě jste teda měli nějaké ambice, když jste lezli prostě objektivně těžké cesty, tak... Jasně, měli jsme ambice samozřejmě podívat se do světa, že jo, měli si někde třeba i v horách něco nebo na jiných skalách. A tak tenkrát jsme se ptali, protože Míra Šmíd tenkrát byl náš takový vzor, ten jezdil. Zase ten Míra. A občas přivez nějaký smyčky, který nám prodal, a tak jsme měli nějaké vybavení, tak jsme se ptali, že bychom taky chtěli jezdit. A jak to máme udělat, aby jsme taky někam se dostali. A on říkal, no to musíte kluci vylít nějaký cesty v horách, protože tenkrát se lezení na písku a na skalách bralo jen jako příprava na hory. Cvičný skály, že jo? Cvičný skály, takže to nic neznamenalo, takže jsme museli vyrazit do těch hor. On říkal, že nejlepší by bylo, kdyby jsme vylezli v zimě a něco ze severu, že to má jako největší hodnotu v těch Tatrách. Takže jste se pustili do Tater. Takže koncem jsme se 70. pustili let. Do Tater bez zkušeností. A já byl na výšce a tam byl v kruhu Petr Čermák, to byl turnovský lezec. A když jsme spolu lezli tenkrát v Sasku, tak jsme řekli, pojedeme do těch Tater. A si pamatuju, že jsme si vzali takhle toho průvodce, a jsme se dívali na ty stěny a všechny nám přišli takový nějaký položený nebo prostě málo kompaktní. Tam byly trávy a nějaký žlaby, tak nám to přišlo, že to je zbytečný tam jako trochu jezdit, protože v Německu jsme lezli, že jo, hladký stěny. Tak nám to přišlo, že to prostě bude prostě pro nás jako by pod úroveň, samozřejmě to byla úplná blbost, no. Tak jsme si v oddíle vypůjčili mačky, cepín, kladivo cepín, prostě nějaké vybavení a vyrazili jsme do těch Tater a vybrali jsme si, tenkrát jsme si vybrali galerii Gangu. Hnedka první zkušenost v zimě, někdy koncem února, galerie Gangu, nevím, Stanislavský nebo Lapinský, nějaký Polák to byl. Jasný. No tak jsme bez zkušeností tady na to vyrazili. Samozřejmě ráno, tam jsme udělali snad všechny chyby, které můžeš udělat. Takže jsme vyrazili ráno, samozřejmě pozdě, teď jsme začali jíst, teďka on to vypadalo on naproti, že to jako tam je skála, že všude byl sníh a led, že jo, žlábky tam takový byly, takže nám ty mačky a cepin spíš jako překáželi, protože jsme to s ním moc neuměli, ale tak jsme se tam lupotili. A i jsme třeba měli bačkory, že jsme tam kus lezli v bačkorách, zase byla zima na nohy, že jo. Takže takhle jsme se dostali potom nahoru, ale to bylo, prostě jsme to místo, jsme si malovali tak třeba, že dopolezem 3 hodiny, jak jsme dolezli asi 8 a prostě nastala tma, že jo. A teď jsme ani neměli pořádně naštudovaný sestup, tak jsme prostě po tom vršku, to bylo celé riskantní, jsme tam traverzovali, zkoušeli najít cestu zpátky do Český, to se muselo někde doleva po vršku a v ty tmě, a když jsme snad ani neměli čelovku, nebo nám... To ještě nebyly, ne? Žádný čelovky v tu dobu ještě, ne? Už si nespomínám, možná byly, ale nám nesvítili, nebo jsme je fakt neměli. A naštěstí svítil trochu měsíček, ale stejně, takže jsme tam, stejně to bylo prostě po tmě,
A teď jsme tam bloudili a teď už jsme trošku byli z toho vynervovaní a teď jsme se hádali, jeden myslel tudy, druhej tudy, takže vrchol všeho bylo, že jsme se nakonec rozdělili a každý šel tam, kde myslel, takže každý jsme si vzali jedno lano a šli jsme každý jinam. No a to jste byli s tím Petrem Čermákem ve dvojce? Dva jste byli na tom. No. A potom já jsem si to namířil, tam byl takový žlab v té tmě do Kačací doliny. A já jsem si myslel, že ten žlab vede až dolů, tak jsem si řekl, než tady furt riskovat nahoře, tak radši půjdu celou noc dolinama někde okolo, ale prostě sejdu dolů. Ale jsem nevěděl, že tím žlabem, nebo že ten žlab končí, tam vede cesta Dělová Roura, myslím, že se to tam slíz nedá. No, takže jsem tam šel, jsem začal už trošku slejzat a zjistil jsem, že to nejde, tak tenkrát jsem v tom stresu, prostě najednou jsem, si nepamatuju třeba 5 minut, že najednou jsem tam měl rozházený batoh, takže prostě kdybych si myslím, že tenkrát, kdybych udělal ještě nějaký kroky, bych se tam smek a asi bych se jí zabil. No. A tak jsem tam pak nevěděl, jestli to jde přežít v -10 tam někde sedět na laně, že jo. Ale pak jsem si vzpomněl, jsem čet takovou knížku od Hermana Bůla, ten když vylesl na Nanga Parbat, tak jako někde na sestupu zastihla tma, ten strávil snad noc jako ve stoje, nebo a ještě, že stál jenom na jedné noze hlavně. Tak jsem si řekl, že když on to tam přežil někde v Himalájích, tak asi, že bych to taky mohl přežít, no, takže jsem tam nějak vyčkal do rána. A stal, taky stál na jedné noze, jo, jako Herman? Ne, já jsem seděl na laně, tam na konci ty Dělový Roury jsem seděl do rána na laně, jsem klepal kosu samozřejmě, ale tak tenkrát jsme taky měli vybavení, nějaký šustáky, nějaký spotky jenom a ani ne péřovku, nějakou boneklanovou bundu, že jo, nebo... A Petr ten byl kde teda? Ten, no, ten sestupoval, ten sestupoval, nakonec to našel, ten sestup a došel na chatu Váhu, kde jsme jako měli věci, tam si jak ráno uvařil, pak zase šel nahoru, pak mě šel hledat a já zrovna, když jsem zase vyšel nahoru tím žlabem na galerii Gangu, tak on zase byl sedle Váha, tak jsme na sebe nějak mávali, já jsem šel v jeho stopách, no, takže tam všude byly smyčky a excentry tam někde za který slaňoval a nakonec tam nechali lano, protože já slanil nakonec na celou dílku lana tam někde dolů, tak jsem to pozbíral, ono ve dne už to bylo lepší. A teď jsem ho tam hledal a on, ještě jsem ho pak vlastně musel zachraňovat, protože on si tam začal, zkoušel nějaký ledy, tam byl nějaká skála pod tou galerií Gangu a on tam zkoušel nějaký ledy a tak volal o pomoc, tak jsem ještě zachránil já nakonec tam. Ježišmarja, no ale potom teda všechno dobře dopadlo a do toho repre vás vzali. Takže jste museli nějaký cesty. Takže jste museli potom se sklidnit, ne? Přece po takovýhle anabázi trošku vás to vytrestalo a začali jste se... Jo, jsme to vyprávěli Mírovi Šmídovi, tak jo, ten říkal, že to je dobrý, jako mu se to líbilo, jo. Ale pak už jsme radši byli samozřejmě opatrnější, jsme se poučili, ti samozřejmě takovýhle zážitky tě nejvíc naučej a pak už to bylo takový klidnější, no, takže pak jsme vyjeli na nějaký první zájezd, si pamatuju tenkrát do Frankenjury a do Kaiseru, do Rakouska, no. Ale vím, že říkal jsi mě, že tě nikdy úplně ty velké hory, jako myslím 7-8 tisícovky, že tě to zas až tak netáhlo, že spíš byl přes ty jako skalní lezení i v těch horách, že se zdržel tohohle. Jo, držel jsem se, no. Právě tady na tom prvním výletě jsme s Tomášem Čadou lezli v Kaiseru, tam byla taková vyhlášená Pumpris cesta, to byla první sedmička snad, co tam byla. Jako francouzského toho, francouzské klasifikace, nebo ují tomu toho. Dřív byli, myslím, horách jasně, nejvíc ještě... šestka a myslím si, jestli si vzpomínám, že to byla první jakoby sedmička v horách. No. Tak to jsme lezli a tam právě tak, jak jsme měli ty zkušenosti, to byla další, že tam Tomáš Čadu lezl dílku a byl tam třeba tam po 30 metrech, my jsme měli 50 metrový lano, tak lez dál, myslel, že mu to někam stačí, nestačilo, tak udělal takový provizorní štand tam někde ve spáře a já když jsem lezl, tak najednou on volal, že padáme a ten štand jako s ním vypadl. On to udělal za takový blok, tam dal nějaký excentry a ten blok nějak se vysunul a naštěstí tam dal vedle do takový trhlinky dva stopery, který drželi na sobě dva malý stopery v ty trhlince na těch zůstal vyset. No. Takže, jo, takže to, tam nedal, metodicky úplně jako no, takže to lapsus, to by ale vypadl, povedl se. Já bych tam jen stál, jak by se napnulo lano, protože to jsem byl třeba 10 metrů pod ním a už jsme všechno vybrali to jištění, no. Takže to se mohlo stát, no. Takže se mohl taky, jsme se mohli takže to bylo na prvním zájezdu teda zabít vlastně. No. První takový přežití vlastní smrti, nebo možná i za tom písku někdy taky už to nastalo, že jo, předtím. No, stalo, jo. A přeci tenkrát v 80. letech se i jezdilo povinně do Velkých hor potom, ne? Nebo minimálně
Kavkaz nebo Pamír nebo Ťančan do Sovětského svazu, ne? No, byl jsem v oddíle přírodní vědy a my jsme měli družbu s nějakým oddílem z Moskvy horolezeckým a ty nás jednou pozvali, někde byla to dolina Aksu. Někde byl to Kyrgyzstan, na hranici s Tadžikistánem možná, takže to bylo velké dobrodružství, říkali nám, že jsme nám přijeli, že tam žádný inostránci, cizinci nikdy nebyli a slibovali nám, že to jsou hory jak Himaláje a stěny jak v Jozemitech, ale my jsme tomu moc nevěřili, jsme nám přijeli, tak opravdu byly kilometrový žulový stěny, takže tam jsme si dobře zalezli, myslím, že jsme tam i nějaký stěny vylezli. A měli jste tam prváče nějaký? Ne. Ne, to už tam, Rusáci to měli, Rusáci, Sověti a vůbec ty ostatní, to měli už oblezený tam. No, takový ty jasný směry to měli a my jsme tenkrát neměli asi zkušenosti, aby jsme se pouštěli úplně do něčeho těžšího. Nebo možná se tam někdo pokoušel, ale nepovedlo se. Co jsem slyšel, tak chlapíci, co byli právě v tuhle dobu v Sovětském svazu, tak tam byl takový jiný přístup, že ráno nějaký rozcvičky a povinný čtení nějakých těch pravdy nebo něco jako Rudýho práva, to nepamatuji, vy jste to měli takový volnější tam. To jsem nezažil, ne? To možná bylo na Kavkaze někde, ale tady to nebylo, tam byli dobrý chlapici. To bylo takový volnější, že to nějak nehrotili tady to. Takže jste měl bez této parády politický. Bez této parády, no. A ještě nějaký akce v tom Sovětském svazu byly? A byl jsem ještě jednou potom ve Fanských horách, tam jsme vylezli nějaký dvě stěny. Názvy už si fakt nepamatuju. Taky s těma příroďákama, nebo protože tam se jezdilo, že jo? Tam ten Výrašmír byl taky, Pepara Konca, i tam byli. Tady jsme byli sami, jsme si nějak zjistili, že se tam leze, tak jsme jako výprava třeba 10 lidí. Ale vzpomínám si třeba takhle v těch horách, ještě jsme lezli v Dolomitech třeba, jsem byl právě taky na nějaký, to byla reprezentační výprava, tak tenkrát jsme tam s Honzou Děubalem vylezli Super Matitu na Sasmajora, to byla od Mauricio Zanoli. Manolo měl přezdívku, nějaká významná cesta, byla kilometrová stěna a my tenkrát lezli v Německu desítky snad už tenkrát a vím, že nám to dalo docela zabrat, že to fakt bylo těžký. No. Tenkrát jsme snad za to dostali nějaký výstup roku. A když se zase vrátíme teďka zpátky domů, nebo ještě do toho Saska, prostě na to pískovcový těžký lezení, tak kdybys vypích nějaký zásadní tvý dva, tři, čtyři spolulezce nebo figury, s kterými jste dělali cesty, protože ty byť nejseš nějaký tvůrce, že to nemáš na tisíce ani ne na stovky, ale ty cesty, co jako pod kterýma jsi podepsaný, tak jsou jako krásný a doteďka to jsou vážný, morálový, těžký výstupy. No tak tenkrát si vzpomenu, jak jsme dělali nějaký cesty s Tomášem Čadou, s Frantou Čepelkou, možná i s bráchou, potom samozřejmě s Petrem Mockem a se Standou Lukavským, s Cikánem. No. Takže možná ještě Luboš Beneš tenkrát byl s námi u některých cest. A nějaká příhoda tady z tohohle období, nespomeneš na něco přímo při stavění nějaké cesty? Asi nevzpomenu, tak příhod bylo hodně a takhle, když se zeptáš, tak jsme museli k tomu nějak přijít. Že to jsou všechno, co jsi jmenoval, velké osobnosti do teďka, že jo? Toho pískovcového ledzení. To jsou, samozřejmě budou vždycky, protože ty cesty jsou fakt dobrý, to co dokázali vylíst třeba Standa Lukavských ve Spárách, nebo Petr Mocek v Rajbasu ve Stěně, jsou prostě samozřejmě skvělí lezci. Budou dobrý na pořád, samozřejmě ty jejich cesty. A Franta Čepelka, tenkrát ten potom toho trošku nechal, že jo? Ale v tuhle dobu byl v té největší fazóně, ne? Když jste spolu lezli. Byl, no, jezdili jsme spolu i do Německa, lezli jsme v Ádru, všude, no, kde se dalo. Tenkrát ještě jsem lez s Honzou Děubalem, to byl ještě Venca Vodička, Standa Šilhán, samozřejmě to bylo takový období, kdy jsme... Standa Šilhán taky vagón, s ním taky jste lezli, jo? Taky, jasně, Indra Hudeček. Samozřejmě pak byla parta z Nového Boru, to byl Jirka Slavík, Prcás, Honza Šimon, ještě předtím, než se vrátil z Davlágiry. Takže se v Německu, jak jsme jezdili do Saska, tak tam prostě každý víkend jsme se někde sešli v bivaku a jsme si vyprávěli, co kdo kde vylez. Takže to bylo takový dobrý období, tam jsme jezdili pár let jenom do toho Saska. Lezli jsme, vždycky jsme se dozvěděli, že Arnold udělal nějakou devítku, desítku, jak jsme došli hnedka jste šli, jo. Líst, přelíst. Takže to Sasko na to vzpomínám rád, tam je samozřejmě mraky hezkých cest, Spáry, Hrany, Rajbasy, Pokyzech malých,
Ale samozřejmě dneska se tam už moc nejezdí, protože tam ty pravidla se nesmíly s magnéziem, tak to nikoho už tak nezajímá. A tak vy tenkrát jste taky lezli bez magnézia, ne? Nebo jste lezli se? Ne, nelezli. Lezli jsme to jste všechno jste to lezli? Měli jsme třeba v pytlíku písek, nebo v kapsách, aby jsme si trošku vysušili ruce. A nebo ty opravdové cesty ty těžké cesty jsme museli počkat, až prostě bude zima třeba, aby to šlo líst, no. Protože ty některé cesty fakt, když bylo teplo, nešlo líst, no. Mě trošku překvapuje, že vzhledem k těm tvým zkušenostem a schopnostem, řekněme, že ses nedal na závodění, jako třeba Jindra Hudeček a jiný, ty tvý generace. Tím koncem 80. let, jak se to rozjelo, tady ta... Tadyhle ty záležitosti, tak ty v tom nějak nefiguruješ nějakým záhadným způsobem, přitom tam s nima jako na tom byl výkonnostně a morálově stejně minimálně. Já jsem si tenkrát dvakrát vyklubil rameno při lezení, jednou v Německu právě, a potom jsem to nedolečil, jsem právě na nějaký zájezd, myslím, do Francie, do Verdonu, tam jsem si ho vyklubil po druhý, takže jsem vlastně rok, možná až dva, nemohl pořádně líst. Jo, zrovna na tom přelomu 80. 90. jasně. Let, no, potom jsem měl malé děti a už jsem jako tohle, jako, že už jsem mi nechtěl tak třeba trénovat, nelez jsem už tolik, abych lez ty úplně těžké cesty. A to se akorát tenkrát začínalo závodit. Tenkrát snad ještě ale nebyly ani umělý stěny, to bylo někde, třeba i první závody někde na skalách, nebo jasně. Se vytesaly nějaké cesty. Takže to mě už minulo, no. To už jsem já tak jakoby končil. No nicméně flintu z dožita nehodil, protože i v 90. letech a v dalších těch 0. letech, nebo jak se tomu říká, tak jako pořád sjezdil, byť už teda nedělal cesty, ale jako pořád sjezdil a jak se odevřely hranice, tak se spodívali do světa, ne? Všude no, možně. Samozřejmě, tak jsem dojezdím i teď pořád po lezeckých oblastech, na Vápno, hlavně do Francie, do Itálie, do Španělska, do Řecka, i po světě různě. Takže to mě... Který kontinenty schválně? Všechny. Tak lesem v Ázii, v Austrálii. Jeden čas jsme hodně jezdili do Severní Ameriky, do státu, na západ, do Kalifornie, kde jsme měli svých nějakých 5 oblastí, které jsme vždycky objeli. Jsme jezdili... Takže vedle tradičních Yosemite i další. I prostě jasný Bishop, Red Rocks, Las Vegas, Joshua Tree. Prostě... Tam toho je. Tam toho je hodně, takže... Tam jsme jezdili pravidelně každý podzim třeba na měsíc a tam jsme si tak lezli. Tenkrát už jsme vlastně měli Hudisport, takže jsme tam řešili nějaké třeba pracovní věci. Tenkrát ještě ten obchod byl docela jednoduchý, takže to šlo spoustu věcí večeru v ohně vyřešit. To už dneska samozřejmě nejde, to už dneska je stokrát složitější něco prodat než dřív. No jo, doba pokročila, ale pořád ten elán na to lezení a furt tě to drží. Pořád, samozřejmě tak. Tak schválně, když to ať neustrneme jenom v té minulosti, tak teďka co pěkného v současnosti za posledních několik třeba týdnů nebo měsíců ti udělalo radost lezecky? Čekaj, vzpomínám. Kde... jsem tě nezaskočil. Nebo... čekaj, lezecky na... Nebo cestovatelsky, nebo nemusíte něco, nějaký dobrodružo. Nevím, tak já teď naposledy, já jezdím dost i na kole, na horském, na silničním. Teď jsem se nedávno vrátil, jsem byl na Kanárech, 14 dní jezdím na kole. Předtím jsem byl v Gruzii na skialpech a lyžovat. Takže teď jsem měl tyhle zážitky. Nebo takhle, nebo na co se chystáš? Jestli máš nějaký projekt třeba, nebo co si chceš vylíct, co ti někdo doporučil? Tak vyloženě projekt jako lezecký nemám, ale vím o nějakých oblastech, kde jsem třeba nebyl. Tak tam se chystám vyrazit. Teď třeba příští týden pojedu do Řecka si zalíst. To se hodně jezdí, ne? Teďka tam no, se to tak, schází, ne? Jo, tak na Kalymnosu tam jsem byl už 10x, třeba 15x. Teď bych spíš šel třeba do Leonidia. Takže pořád tě to drží prostě ty pěkný těžký cesty. No, lezu, co jde, samozřejmě. Už to není to, co bývalo třeba... Kolikrát jsem lezl nějakou cestu a pamatoval jsem si, že se takhle chytím a takhle zvednu nohu a teď přesně tak to udělám, ale ta noha už tam nějak nejde, takže to tělo tuhne a samozřejmě i ta síla ubejvá, ta pohyblivost, takže ten pohyb ale pořád se mi líbí po těch skalách, když se tak udržíš v dobrý kondici, takže lezu pořád, no, kromě x jiných sportů. Tak to je perfektní, hlavně, že z toho máš radost. Vítě, vám moc děkuju, to byla pěkná tečka za tím dnešním rozhovorem. Díky, ať se daří. Taky díky. Ahoj. Ahoj.